násobení číslem 5, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky pětí a vyznačené body popište. Než se do toho pustíme, tak si ty násobky pěti tady trošku zopakujeme. Tady máme hledat mušle. Tak, nulu tady nemáme a já je budu hledat postupně. Pět, napovídejte. 10. 15, 20, dál. 25, 30, 35, 40, 45, 50. Mám to dobře? Všechno to bude svítit zeleně? Svítí výborně. Tak se vrátíme sem a ty násobky popíšeme 0.

45 bude tady. 50. Tak, už začínám lépe si pamatovat celou řadu, takže si to tady vyzkouším. 7x5. Kdo víte, řekněte hnedka výsledek, kdo ne, pomůžeme si řadou. 5, 10, 15, 20, 20 25, 30, 35. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Výborně takže si to můžete vyzkoušet. Tady 9 x 5 rovná se 45. Říkáte 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30 35, 40, 45. Výborně, takže tady to máme vyzkoušené a zkusíme to tady, kde to bude trochu rychlejší. 3 x 5, 15. Hned se mě to ukázalo. 5, 10, 15. 4 x 5, 20. 5 x 5, 25. 7 x 5, to už jsme dneska počítali, 35. 9 x 5, taky bylo 45. 1 x 5, 5. 6 x 5, 30. Stíhali jste? Jestli ne, nevadí, kdy to bylo na poprvé. Vy se tu řadu a násobilku pěti určitě naučíte.